Vítáme vás u nových dnešních zpráv. Máme horkou novinku. Vosi jsou fajn, vosi píchají lidi, vosi oplodňují. Vosi... Dneska vás vítá Maser.cz. U této nové hry, kterou jsem našel na Google Play, je zcela zdarma, můžete si ji zahrát. Můžete klidně oplodňovat vosi s lamama nebo i s ovcema, ale tak dál a tak dál. Nebudu zdržovat, jdem se na to podívat. O co se jedná? Nacházíte se, ještě než to spustím, nacházíte se kdesi v zapadlé části, někde vysoko, vysoko v horách. A tam vlastně odtamtať se snažíte oplodňovat lamy, když jedete z kopce. Můžete u toho dělat backflipy, skákat, sbírat mince a vylepšovat si postavu, kupovat si boosty, magnety a tak dál a tak dál. Já mám rád hosy a hosy mají rádi mě. Samozřejmě, že to není to vlastně jediné. Já mám rád vosy a vosy píchaj mě! A přesto mám rád Minecraft a tohle není hejt. Jedna lama oplodněná, taky nechaj bejt. Jo. A tohle by šlo. Tak. Musíte se snažit i přeskakovat šutry, to máte třeba v úkolu. Jo. Můžete to sdílet, nemusíte to sdílet. Jsou k tomu i achievementy, pokud budete chtít. Je to velice jednoduchý, je to něco jako bušeráž a takhle. A tak dál, akorát, že je to v takovéhle krásné podobě. Což si zaslouží vaši pozornost. Ano, a mění se tady počasí, je teda počasí, je svítání. Ráno, pouřečí večera, to by se dalo říci. Ale já budu pokračovat o tom, jak oplodňovat vlastně lamy. Lamu oplodníte tím, že do ní zasunete normálně jednu vosu nebo včelu. Tak, teď jsem narazil na vosí hnízdo. Můžu to přeskočit, mám docestovat, jakoby dojet 5000 metrů, samozřejmě, že... No, kde jsem to skočil? Jo, že můžete oplodňovat jednu oplodněnou vosu, strčíte do lamy a příští týden minimálně musíte počkat, až dozraje. A najít jí vhodný včelí úl, nebo vlastně nějakou noru. A nebo nějaký vyschlej strom, protože jinak neporodí. Já vím, že vám to připadá jako blbost, ale vosy fakt píchají. Tak si na to dejte pozor, protože když vás píchne, tak se vám to může stát jako lamě, jo. Jako nepochopím, proč lama nemůže mít normálně mít děti, když může mít vlastně svoje zvířátko, svoje potomstvo, ale proč jako vosy opíchávají lamy? No, anebo proč píchají lidi? Spíš je to asi tím způsobem dáno, že vlastně Spider-Man to není, že vlastně ten klučina, já si teď na něj nespomenu, on má rád svoji matku a matka má ráda jeho, ale nebojte se, to není hejt, to je jenom sranda, takže se nemusíte ničeho bát. No a jeho bratr má zase rád si bratra, no tak to je úplně normální v dnešní době, proč ne? Někdo si kupuje margotku, někdo si kupuje kozy, no tady ty kozy teda nejsou. O, oni to jsou sobě lamy, no tady jsou lamy uvedený, tak dobře. No a to je tak zhruba všechno, ještě co bych mohl zmínit, jo. Když oplodněná lama hodí tlamu, tak z toho budete mít tlamý vosí jídlo, ale nedoporučuji ho jíst, protože pokud si ho neupravíte na nějaké omáčce. Takže nejdříve oplodnit oplodněnou vosu, strčit ji do lamy, pak si připravit nějakou marinádu a tím pádem můžete marinovat. Ještě mě chybí kolik? 150 metrů či co? Tak, tady skočíme na tento to. Dobře, a jedem. Tady jsem ještě nebyl, takže... No, vidíte, i lamy umějí jezdit po zadní části svého těla. A tady snowboarding. Takže jak by to mělo být? Já mám rád vosy a vosy píchají matku. A píchá matka vlastně mě, ne, to jsem skopal. Já mám rád vosy a vosy píchají mě. A matka píchá zase mě. A tak to není jediné. Hele, teď jsem udělal chybu. Takže jo, já nevím, kolik je vůbec hodin, 13.26, tak ještě chvilinku, Alto se jmenuje, no tak jsem to řekl, Altův příběh. No a teď už toho necháme a budeme se soustředit, 12 000, tak zkusím ještě raz, a jeď,
Budem oplodňovat i ovce, cokoliv najdem v lese, tak to zkusíme oplodnit, opíchat to prostě. Aby to nedostalo gangrénu, nebo záškret, nebo prostě prasečí chřipku. To vůbec úplně to nevadí, ale to je úplně, já už ani nevím, co to. Kaprfil! Tak jo, já se s váma rozloučím, jestli se vám toto videjko líbilo, když tak dejte odběr, like, je to dobrovolný a zase někdy příště. A hlavně dávejte si pozor na vosy, jo. Oni jsou strašně hodný, jo. A já nevím, proč nepoužijou včely třeba. Včelí úl, jako důl, jako vůl a tak dál. Takže čau lidičky a zase příště s Masérem.cz. Žává novinka. Dnešní zprávy. Vosy jsou fajn.